Hudební festival je již stálící v kulturním programu Dolních Bojanovic. I přes krátký výpadek v době covidu se bojanovští každoročně dočkávají vysokého uměleckého zážitku. Ale o samotném festivalu nám více pověděla starostka Eva Reichmanová. První koncert se konal v roce 1989. Letos už to máme 19. ročník. Původně se pořádal každý rok a teď potom později jako bienále. Pořádáme ho vždycky v době postní. Jak už jsem řekla, ve spolupráci se základní uměleckou školou. První koncerty byly i ve spolupráci s Českým rozhlasem a koncerty byly zaznamenávány. Za tu dobu už tady vystoupilo řada známých umělců a hudebních těles. Myslím, že má vysokou kulturní úroveň. Tak my tím, že tady máme základní uměleckou školu, tak tady máme hudebně vzdělané lidi. Už je tady spousta absolventů konzervatoří, takže myslíme si, že tady takový festival sem patří nejenom folklor, ale máme tady i bluegrass, máme tady třeba Svatovaclavský sbor a orchestr, což je vážná hudba duchovní, takže má tady tento festival své posluchače. Už máme po koncertě, jak se vám koncert líbil? Tak já jsem byla nadšená, říkala jsem si, že z takové silné muziky mě trošku možná bude bolet hlava, ale bylo to úplně neskutečné. Přece jenom je to sekce České filharmonie, což je to nejlepší, co v naší republice máme. Takže opravdu to bylo pohlazení po duši. Združení hlubokých žestů je vlastně o tom, že jsme pozounová skupina České filharmonie, ale rádi se scházíme taky nad rámec těch povinností v orchestru a scházíme se rádi u nějakého dobrého pití nebo jídla. No ale řekli jsme si jednou, že bychom taky mohli si hezky zamuzicírovat, což nesmírně prospívá vlastně celkové té souhře i potom v orchestru. No a už fungujeme, já teď přesně nevím, ale mám pocit, že už snad 15 let, takže ten soubor krásně funguje a jsme za to rádi. Co jste si dneska připravili pro bojanovské? Pro bojanovské publikum jsme si připravili takový výběr vlastně toho nejlepšího, co máme v repertoáru. Máme mnoho aranžmá, které přímo pro náš soubor napsal aranžer Břetislav Kotrba, ale pak vlastně ve druhé polovině jsme představili posluchačům taky mnoho skladeb, které přímo pro náš soubor zkomponovali současní skladatelé, jako Mojda Bártek, Ivan Zelenka, Václav Kozel. A jsme za to moc rádi, že nemusíme hrát jen takzvané úpravy, ale že můžeme hrát i originální skladby. Jak se vám dneska hrálo? Hrálo se nám krásně, já osobně, pro mě je to takový trošku návrat tady do Bojanovic, protože já jsem tady odehrál pár plesů v tomhletom sále s kumpánovými muzikantama ještě a i s Bojanama dokonce, myslím, že jsem tady kdysi hostoval, takže já tady ten sál mám osobně velice rád, taky jsme tady kdysi s komorním souborem Brass Six natáčeli přímo tady v sále naše CDčko první, takže já ten sál tady mám hrozně moc rád a jsem rád, že jsem se mohl vrátit a že přišli lidi, spoustu známých, spoustu kolegů z oboru, takže mě to moc potěšilo. Už jste navštívili bojanovské sklepy? Na to se právě teď chystáme. Ještě jsem možná zapomněl taky říct, že jsem tady často natáčel ve studiu taky u Jardy Reichmana, že jo? Takže i na to moc rád vzpomínám, na veškeré jeho služby a jeho možnosti pro muzikanty, který tady nabízí. No ale zpátky k těm sklepům, ty už jsem tady samozřejmě taky nějaké navštívil.
ale na to se člověk těší vždycky, takže se těšíme, že za chvilku náš koncert taky trošku oslavíme.